lidský si často myslí, že již nic nového nevymyslí. Nemýlí se. Vše již vymyšleno bylo a to, co se tváří zcela nově, bylo prostě zapomenuto. A proto nejeden aparát lidský se v procesu zrodu jedné myšlenky kloní k myšlenkám černým a hranatým. Myšlenky černé patří k těm hůře stavitelným a jejich hranatost svádí k vystavení monstra nečekaných rozměrů, produkujícího další černé a hranaté myšlenky. Proces je to neovladatelný a končí až vyčerpáním myšlenek jdoucích z jednoho směru k jednomu cíli. Budoucnost je zcela neznámá i po dovršení některé z etap vývoje lidského aparátu. A i proto je třeba se na ní dívat plně optimisticky.